Melichare, znič tuhle kopii Beowulfa, mě ta hra nejde spustit stejně. To je GTAčko! To je San Andreas, kámo! Ty vole, to je moje GTAčko! Je... Počkej, moment. Originální obal Beowulfa stojí na eBay 5000 euro. Já ti to nevrátím. To si dá dohromady, ještě kde to je, já to dám dohromady, já to slepím. Já to taky slepím. Hele, já to mám zapalovačem to slepím. No, pohodně úplně. Pánové, je 10 hodin, nesmíme, musíme být potichu. Jo, Melichare. Většinou říká, ale Vojtěch. Melichare. Začíná noc? Ne, já jsem zodpovědný tenhle ten stream. Melichare je reformed, on je zodpovědný a on ví, že je 10 hodin a už se nesmí tady řvát, takže prostě už nepřijde jen tak, ty volá nezačne. Mlátit kytarou vozem. Kámo, ta kytara. Nemáš něco na zničení, ještě to stíháme. Ksicht, normálně upřeď ksicht. Na Melichare. Melichare, znič tuhle kopii Beowulfa, mě ta hra nejde spustit stejně. Stačí to takhle? Kamo, já si dělal prdel, mě tam má šla nainstalovat. Počkat, ten disk je pořád OK? To je GTAčko! To je San Andreas, kamo! Ty vole, to je moje GTAčko! To je San Andreas! To je moje GTAčko! To je San Andreas! To si dělal... Původní ještě? Kamu děláš ty prdel, to je moje... To je moje GTAčko, to si děláš prdel, ne? Tady máš Beowulfa, no? No tak to seš dobrý čurák. Tady máš Beowulfa. Kamu, ale na tohle, z tohle jsem natáčel celý ten let's play. Já jsem na to ani nesák. A papír na rengen je zapomenut. Jo, ne asi. To je čurák. Hele, když vlastníš CDčko, tak to můžeš stáhnout. Chlapci, děkuji za zábavu, užívejte a umrete na ten chlastu, směj se čuráku, jo, a grlov. To je debil, to je já fakt. Já poslední čtyři panáky, mám tady to zelený, no, anebo večer. Co jako já mám dělat s tady s tou vole ubohou hromádkou? To mi poslal fanoušek, ty vole. Ty proč to chtěl rozbít? Já jsem si dělal sranu, já nevěděl, že to uděláš, ty vole. A ještě si kamu, to je rare kopie, Beowulfa jsem neměl, vole. Vem si alzáčka, on tě uklidní. Já nevím, tady je. Víš to, dej mi alzáčka. Na něm si můžeš vybít vztek. Utrhni mu bambulku. Já ho vole rozkuchám před Melicharem, abych se pomstil. Mě to je jedno, už vela kratom ti vyzl a kodlho tě sledujem, že je to od Dead Island Reptit keď to ten. Zmrtfly gan nedotočilo s mazareným, ale nikdy jsem ti nepovedal, že v tej dob som bol v detském domov a že jsem mal dostižle obdobě a že to ty si ma držala nad vodou. Hruza. Proč jsem ti to posílal, Trigger? To prdele. Kamo, podívej se, má tenhle zmrt rozbil, ty vole. Ty jsi chtěl, abych to rozbil. Ale CDčku nic není. CDčku nic není, to má je rozjedeš. Jo? Jo. CDčku je fresh. Ukáž? Úplně čerstvý. A jo, fakt že jo. Dobrý, Čere, to CDčko je v pohodě. Ten Beowulf je v klidu. Dobrý, saved. Čere, saved. Saved. Normálně, Melichar je tak slabý, že nedokáže rozlomit CDčko Omegalu. Ne! Kristýně. To je Beowulf, neměl. Já ho potřebuji. Slaví narozeniny. Je to nejlepší člověk, kterýho jsem tento rok potkal a jsem za to moc rád. Chceš rád zpátky, Beowulf? Jinak piju s vámi a Grlov, díky chlapci. Kámo, tak tohle je top 10 safe normálně situace. Actually saved CDčko. Tak. OK, dobře. Co to tady vidím? Ono, jo. To tady Vojtěchý potají. Co to tady vidím? Tohle z toho jsou marihuanový bombony. A my jsme jenom z příchutí marihuany, to není jako, že by tamto. Já měl včera koláček a ještě pěkně po ránu se... Počkej, moment. Originální obal Beowulfa stojí na eBay 5000 euro. Já ti to nevrátím. To si dá dohromady, ještě kde to je, já to dám dohromady, já to slepím. Já to taky slepím. Hele, já to mám zapalovačem to slepím. No, pohodně úplně. Když se podívá. eBay. Beowulf, video game, jo jasně, dej si. Chceš kousek? No, já si no, děkuji. Je v tom prej 3/4 CBD. Dobrý, Čere, dobrý. Dobrý, 202 korun, dobrý. Ale vypadá jak pasta na zuby. Dobrý. Dej si. Saved. Jiříčku, díky za 666, časné veselé, piju s vámi, ještě jednou děkuji. Mety, díky za 50. Spařená tráva. Kubexík za 50. Fakt to je spařená tráva. Hoši. Uj.
Jakože by si zdal Seagla a spadl ze schodu. Ještě jeden panák a já tady začnu hledat peroutku v článek, vole. Na závěr, počkat. Já taky všem děkuju, úplně taky všem děkuju. Chtěla bych poprosit pana Melichara o speciální pozdrav jako dárek k Vánocu. Co mi přítelkyně nedovolí. Prej to přítelkyně nedovolí, sorry. Tak, a kdo nepije. A to ti pomůže, ale musíš si dát něco pěkně palčivýho. Hej, jako, já už... Mám strik 4, ty vole, já jsem odbáje. Čili nějací podvodníci v chatu, Force and CD, jako já? No vypadá to tak, ale víš, jaký jsi největší podvodník. Jaký jsi největší podvodník? Nepiju rum. To prdele, že nepiješ rum. Já zase nepiju, boys. No my rigged. Kamo, čtyřikrát po sobě nepiju, já jsem takovej... genius. Programování těch rulet. Ne, tak. Asi. A teď pozor. Je to se, kdy si k tomu sedne. Vy zmrdí! Jo, si děláš prdel. Jo. Když se bříško. Daří, tak se daří. Můžeš říkat, holky? Jo, ve kterém roce byla založena společnost McDonald's? 1962. Ne, ne, máš tam nula. Ty neumíš psát. Ty neumíš psát? Kamu, proč tam jsi napsal 962, ty vole? Kamu? Pojď sem, Radované, a budeš hrát za mě. Já tam jdu a ukážu vám, jak se to hraje. Dobře, tak jo. Dobrý. OK, hoši, Radovan prej přijde a ukáže nám, jak se to hraje. Ty foty. Tak, dáme dvakrát kód, vytvořit hru. A tě, hele, já to pustím a jakmile budeš ve hře, tak já tě pustím na židli, OK? Takže čede, kód je 2447. OK? 2447. Okay, super big dick se připojil, to je nice, to je moc hezký. Tak jdeš na to, Radované, pojď. Ale musíš mi zase psát jakoby klikatou myší, jako jde. Jo, jasně. Tak, teďko bude číslo. Pojď, teď bude číslo už. Kolik titulů získala Viktoria Plzeň, druhý nejúspěšnější klub? To je pro něj. Tři tituly. To je pohoda, dobrý. Pohoda. Nice. Dobře, Radován. Teď ti to zaberu. Tady. A tady. Teďko tady vole zaberu to. Teďka je na řadě velký penis. To se může říkat velký. Jo, ve kterém roce byla založena společnost McDonald's? 1962. Ne, máš tam nula! Ty neumíš psát! Ty neumíš psát? Kamu, proč tam jsi napsal 962, ty vole? Kamu... 962 nebyl McDonald. Jdeme Lichar, je tady přímo. Tady. OK. Jsem více soustředěnej, Vojto. Tak. Kolik léčích pramenů se nachází v Lázních Bělohrad? Chyták, ty vole. Dobrý, jsi druhý. My na gymnáziu neřekli, no. Za Přemyslovců měli mekáče, easy. Já tam chodil do školy. Kam do mekáče? Do Bělohradu. Nice. Ty vole, tohle není dobrý. Počkej, jsme tady, jsi sem? Jo. Co mi dovolu? Jsme tady hnedka. Na dobití. Jo, ty mu chceš vzít bázi. Do kolika minut dokáže člověku způsobit smrt medúza 4hranka? Nejjedovatější živočich na světě. 2 minuty. Já bych dal 3. Dobrý. Ty koko, dobře. Rvan má easy. Dobrý. Teď někde kouká na Animal Planet. No já, on ví. Oblasti jsou tvoje, Vojto. Jo, tady vezmem. A Zemanovou Vysočinu. Tak. Radován má nejvíc bodů. To zvládneme, kluci. Jo, to už je naše. No, jako ještě se hraje na několik kol. Vojtěchu, nasaď si prosím svůj kovbojský socialistický klobouk a grekomrát dík. Který stát nesouší se. No a jelikož jsem out of money, tak s vám jen popřeju krásné svátky vánoční agro. Jajks. Kamo, Ukrajina. Bylo ostrý, jo. Ještě, že makám s Ukrajincema občas. Vojnový kanál dropnul 5 sabů. Jak se jmenuje? Nejší basketbalová soutěž, to je jasný.
Co ten Filip dělá? Ten NFL. Tak, vezmeme. Zbijem ho. Chceš jít na bázi, jo? Zkusíme ho. Nechoďte na bázi. Kdo? Ne, Radan říká, že jdeme na bázi. PB je... plutonium. Ne. Ne, PB je olovo. Jo. Dobrý. Kolik existuje policejní škol v republice? Minimálně čtyři. Minimálně čtyři, no. Promiň. Věřil jsem víc sobě než tobě. A za tu výhru příště to neudělám. Suby, ale chci odvetu a zkuste bouchyče. Prý by šel rád. Uzavírací závorka. XVI je to první. Tohle. Kolika procentní alibi je v názvu kriminálního dramatu Vladimíra Čecha? 100% nebo 50 nebo 100, ty vole, já nevím. Já bych dal 30. 105% alibi je ty krávo. Wow. Dobré. To je fakt krutý alibi. Vezmeme tady těch 400. To je nejvíc bodů. Kde zakládáte sociální sítě? Zuckerburger. Kolik dětí má Antonín Dvořák? Měl teda děti. Nula. Já myslel, že 8 a ten někde řekne 0. Pardon. Ty vole, ty blbec. 0. Dvořák 0, jasně. Bob, to bys měl vidět. To je baby. Jasně. Aha. Ale oni nás občas poslouchají, že jo, Vojto? Co? Co? Že když občas řekneme blbou odpověď, tak oni jo, takhle, prostě tu blbou odpověď řeknou. A to je jenom když hraju proti nám. Aha, tak pardon. Se snažím vždycky jakoby navnadit na špatnou odpověď. Jo. Musíme na červenýho. Jdeme na rudý. Která barva představuje podle psychologie barev vzrušení? Červenou. Červenou. Jo. Tudu. Wow. Je vzrušen a nedal. Čere, proč je sub only, what the fuck? Ten furt tam furt dává to sub only, ty vole. Nechte tam sub only, prosím. Ježiš. Protože si to přeju. Dobrý, tak. Tadyhle to hrajou oni. To nebudeme říkat, i když známe správnou odpověď. Jako vyhrává Radovan, takže je docela překvapivý, ty vole, že... Že vyhrávám. No. Bacha. Sochařské dílo vytvořeno z jednoho kamenného bloku, to je... Asi monolit. Easy. Kolik tvrdých souhlásek je v češtině? Tvrdých souhlásek? Wow, koko, jaký snipe. Sice na prstech, ale dal jsem to. Ty koko. Tam chceme. Tady jsou všude 200, takže chceme na toho, kdo má víc, takže tady. Leda, že bys chtěl na bázi. Jak se jmenuje ty počítačí paměti z přízmu? To je RAM. Máš klidu, to je dobrý. Tady číslo se skrývá pod pojmem čertův tucet. Čertův tucet, tak to nebude 12, ale bude to... 12 krát 12. Bude to 13, vole, čertovina náhodné. Kolik je 12 krát 12? Já nevím. Co? 144. Téměř. Já jsem říkal, že to bude 13. Ne, to je vele tucet, je 12 krát 12. Vzal jsem tucet je 12, ne? Pardon. Vojto. Teorie té fyziky se zabývá vesmírem. Pa. Kde je ten Filip? Jak dlouho fungoval v Česku internetový server spolužáci CZ? Docela dlouho asi. 12 let? 14? No, já jsem chtěl napsat 10, ale zmáčk jsem najednou 12. No, to je dobře. Jak se nazývá knoflík? Typický problém z Velké Moravy. Ty, tak to budeš vidět, ty jsi Moravan. Melichare, ty jsi Ostravy. Nevím. Gombík dej. Gombík nebo kamej? Gombík mám dát? Jo. Taky bych dal gombíka. Pohoda. Kolik fází má fotosyntéza? Dvě nebo tři.
dvě, no, asi no. Haha, lol. To je nádech a výdech, easy. My jsme vyhráli. Dobrý. Kdo se k tomu posadil? Kdo se k tomu posadil? Bouknem ta. Pohodička. Dobrý, ty vole. Máme žádnou tečku třeba v chlastu. Chceš si dá? Dal bych si rumíka. Tak si dej rumíka. Tak mi dala i rumíka. Tak jo, kde máš láhev? Láhev je někde tady a panáček mám tady. Jo, to je jo. Jo, to je jeho. No, rukáš rumíčka. Tak, hej. Kdo je tady v chatu? Dopojím se na někoho, koho znám z chatu. To je interaktivní stream, tohleto. Nevím, jestli tady ještě furt jedny? Možná. Neznám nikoho, takže jenom se prostě napiju na vás. No, hoši, ty vole. Kup si za to třeba minibar, Dej to cedlo. Ne.